vás vítám u mýho videa. Dneska to bude DIY na sliz. Může být špičivý a nemusí a jdeme na to. Budeme potřebovat misku na rozmíchání, Herkules, barvivo, nějaký jako gel na prání, takhle. Může to být i prášek, který se pak dá rozmíchat ve vodě a bude to samé. Takže to si podle toho, co budete mít doma, určitě u mámky to někde najdete. No a to je všechno. A ještě něco, abyste to mohli zamíchat. Vezmeme si misku a Herkules. Tak, otevřu ho. A podle toho, kolik chcete slizu, tak tam nalijeme. Tak. Teďka si vezmeme barvivo. A zamícháme. Já už jsem to zamíchala. Teďka si to takhle otřu. Tak. Vezmeme si nějaký ten prášek na praní, teďka nalijeme si trošku. Tak. Asi takhle, no to prostě podle toho, kolik máte toho lepidla. A po kousíčkách to tam budeme lít a takhle to zamíchávat. Mně snad i tenhle kousek docela vystačí. Takhle můžete vidět, jak se to už jako nalepilo. A snažte se jakoby všechno to lepidlo do toho přimíchat. Ještě tam můžeme trošku přidat, to je jenom málo. A takhle se budu snažit všechno to lepidlo, aby se k sobě přilepilo. Tak, teďka se mi už docela všechno lepidlo k sobě přilepilo. Teďka si to sundám z toho. A teďka to budu takhle rukou rost ještě. Jako když to takhle právě hodně lepí, tak to potřebuje ještě přilejt prášek nebo gel. Takže jak říkám, můžete použít i prášek rozmíchaný s vodou, takže a nesmí to jako hodně lepit. Tak ještě tady seberu kousek. No teďka už to ani moc nelepí, jenom jsem to tam takhle trochu přilepila. No to je taková světlá modrá, tak já tam možná pak ještě toho barviva trochu přidám. No a teďka se mi to zase lepí. Takže to budu muset pořádně takhle promíchat. Misku už dám na stranu. A nesmí se to lepit, takže to takhle pořádně promíchám. Tak, teďka jsem si s tím
tady nějak pohrála. Ještě jsem tam dala trošku toho gelu. Docela to teda ještě lepí. Ale pak když to uschne trošku, tak to tolik lepit nebude. No teďka jsem se přilepila na ruku. A je to taková světlá barva, takže já tam asi ještě přidám barvivo. Jestli chcete, tak to můžete přidat i špitky, akorát, že to nepůjde moc vidět, protože jak je to bílé lepidlo, tak to nepůjde moc vidět. Takže můžete to udělat úplně stejně i, no teďka jsem to tady přilepila, i s průhledným lepidlem. No, to je vlastně jedno. Obojí vypadá dobře. Strašně lepí teďka. A to jsem tam toho prášku dávala jako docela dost. Úplně jsem to takhle přilepila na ruku. Takhle se mi to lepilo i předtím. Takže to musím spíš nechat zaschnout. Takže já to zamíchám a za chvíli se k vám vrátím. Tak, teďka jsem to ještě trošku dala do toho gelu a takhle je to hotovo. Takže nezapomeňte dát like, odběr a sdílejte a můžete dát i komentář. Ahoj u příštího videa.